Prodej nemovitosti v mém podání není jenom to někde pozvat fotografa, za pár hodin mít hotovo a dát to co nejrychleji na web. Ke každé nemovitosti přistupuju hodně individuálně, musím přemýšlet nad tím, kdo je cílový kupec, jaké věci v rámci home stagingu použijem, režírovat celé video, vymyslet celý koncept vůbec kompletního marketingu, tak aby se mohli cílit na ty ideální zákazníky a nemovitost mohli co nejvýhodněji prodat. Ahoj, zdravím vás dneska z Bílovic nad Svitavou. Dneska jsme na stylovém domě, funkcionalistické vile z roku 1940 od pana Čermáka. A protože je to neuvěřitelný dům s krásným géniem loci, musí být stylová i dekorace. A k dekoraci samotné k homestagingu nepotřebujeme jenom cit na barvy, ale taky pořádné svaly nebo dokonalého šerpu. Službu homestaging nemusíme použít jen v naleštěných developerských projektech, ale jeho využití najdeme i v historických domech, jako je například tento, kde máme krásný původní nábytek. A jak jsem říkala, žádné auto není dost velké, ale tohle všechno jsme v tom jednom autě opravdu měli.